Železo s vámi lidi, já jsem Smrtonož a vítejte u dalšího videa. Tentokrát ze hry Prison Architect. Ano, je to hra, kde si postavíme vlastní vězení, komu by to nedošlo, že jo? No, tak teď si ukážeme, jak si takový vězení vyrobit. Nejdřív ještě řeknu, že tahle hra je na Steamu, je pořád ve vývoji, můžete si ji koupit za 28 euro, což je zhruba 750 korun. Když nebudete chtít nějakou extra edici, která je za 45 euro. Takže 28 stačí, abyste si zahráli. No a teďka si ukážeme novou věznici, takže vytvoříme si novou věznici. Teď si můžeme vybrat, jestli chceme mít věznici pro ženský, nebo klasicky pro chlapy. No a jelikož já jsem zvyklý na ty pro chlapy, protože tady jsou zase práce trošku navíc a úplně trošku jiný, takže já bych to nechal na tu klasiku, co se to hrálo před ty starší verze. No tak, teď si vybereme větší. Necháme si velký území. Pár neznává. To je, že když tam není strážník, tak tam nevidíte, takže musí furt chodit stráže, aby vám odkrývali v podstatě takový stíny, se dá říct. Protože když je tam stín a tam strážník není, tak ten vězeň si tam může dělat v podstatě, co bude chtít. Takže to si tam necháme, nebudeme to mít úplně snadný. Vytvořit lesy. OK, jezera ty nechci. Náhodný budovy nějaký ne. Podmínky pro hry. Je to jenom ukázka, nebudem to hrotit. Gengy ukážu, ty budou zajímavý. Výjimečné události. Ty nechcete. Řeknu to takhle, ty nechcete, protože se vám každou chvilku, když to řeknu naostro, něco posere. A to je špatně. Všechno, co se může zkazit, se zkazí. Vybouchne vám boiler na vodu, jste bez vody. Přehřeje se vám generátor na energii, jste bez energie, překvapivě, probourá se vám plot, furt se vám budou bouřit, zničí se sousední věznice a všichni vězni půjdou k vám, takže budete totálně přehlcený. No, prostě vás to totálně zničí. Ale jakože fakt hodně. To, já jsem to hrál a nešlo to. Jako někam jsem se dostal, ale bylo to tak strašně vohubu. A každou chvíli jsem měl tak strašně na mále, že pro účely videa no. Můžem to někdy zkusit, když budete mít zájem, že prostě udělám takový challenge, ale jinak ne. Prostě ne. Ještě si můžeme vybrat nějakého správce zajímavého. Můžeme si vzít Žižku jednohokýho, nějakou nafrněnou babu s drdolem. Pacifikátor? Really? Rita. Nemilosrdná, jo. Mně to spíš připadá jak dívka. No, já bych nechal klasiku. No, výjimečné události, neomezené prostředky. Jo. To znamená, že i když budeme... Mně se vyply sluchátka, to je špatné. To znamená, že když nám vyprší peníze, prostě dostaneme se do mínusu, nesmíme už nic stavit. No, jelikož do tohle mí... Tady se do minusu dostate hodně rychle, ale mohl bych to zapnout. Protože jako můžete mít klidně 200 tisíc minus a stejně můžete stavit a vydělávat, ale jako zapnu to. Aspoň to bude takový zajímavější. Jinak tohle bych chtěl vzít jenom jak... Tohle chci vzít jako let's play, protože kdybych to udělal jako jenom letný průlet hrou, tak by mi to trvalo strašně dlouho to dohrát do podstatě konce, protože tahle hra pořádný konec ani nemá. Tam si to věz, tu věznici můžete pořád rozšiřovat a v podstatě tak, no. Takže já to budu hrát takhle postupně, mezi tím budou ještě nějaký, jakože střihy, já už to založím, mezi tím budou ještě nějaký střihy, aby to netrvalo až tak dlouho, protože to by bylo fakt na hodně dílo. Tak jsme teďka ve hře, tady máme prachy, tady máme výdělek, první den, tady máme nějaký základní informace, co potřebujeme, tak. A co uděláme teď? Teďka vidíme auto,
Mě měl naložených 8 dělníků. No, dejme tomu, že jsou to dělníci. Mně to spíš připadá jako parta flákačů. Nevadí. A teďka si musíme nějak navrhnout to vězení. Nejdřív můžeme použít plánování, protože když to budete rovnou stavět, bude vás to stát draho. Hodně draho. No. Takže já tady tohle vysvětlím za chvíli. Tohle jsou zóny. Když tady dám zónu, já nevím, expedice, no to je teda překlad, nevím, třeba skládku. Když tady udělám skládku, tak všechno, co prostě už nebude použitelný, prostě dají na tohle místo a pak se to odveze. Takže vy si takhle můžete dodávky třeba sem, že chci sem dávat dodávky, jinam třeba odpadky. Pak když tady bude někde místo, kde budou moct vězni chodit, tak tady udělám dvůr a tady budou prostě mít vycházky vězni. Pak ještě musím označit každou celu, takže jo, je toho hodně na vysvětlování a myslím, že se do toho dostaneme až při hraní, až ke konečným. Takže já bych to udělal, dáme si rezervu, udělal bych to na dva, takhle. To bude chodba, ten strom tady jakože není. Teď to bude nějaký čtyři sem, čtyři sem. Tohle bude odbavovací místnost. Ta je moc velká. Nějak se mi to ne... Já to udělám takhle. Takhle, jo, to by mohlo být ideální. Tak, tady bude odbavovací místnost, tady nebude stěna, tady taky ne, tady budou dveře, tudy přijdou, tudy vyjdou, tak. A to bychom měli teďka, tady je převlíknou, tady je prohledají, jestli nemají v sebe nějaký kontrabanty a teďka budou potřeba cely. Cely bych uklidil a mohl bych to rovnou jet takhle odsaď. Takže si to rozvrhnu 12, to už mám naplánovaný. A vedle toho další blok. Tak tady to vždycky umažu. Takhle. No. A tady bude prostě cela. Tady bude nějaký záchod, tady bude postel. Tady budou mříže. A tady bude prostě jeden vězeňský blok, až někam sem. A teď si musím rozvrhnout, jestli mi to vyjde. Jo, vyjde mi to, super. Takže to může být takhle daleko, tyjo, že jsem to trefil ne na poprvé, to se divím. No, takže tady budeme mít první blok. Takže vězni půjdou, sem tady budou ubytovaný. Teď si musí ale někde jíst. Není problém. Když to tady umažu, tak někde tady, třeba takhle, budou mít jídelnu. A tady budou mít kuchyň. Takhle budou mít kuchyň, tak. A nebo bych tu kuchyň měl udělat spíš tady. Bych tu jídelnu mohl rozšiřovat dál a dál s počtem vězňů, který bude furt vzrůstat. Takže tady to ještě můžu potáhnout sem, pak to můžu ještě takhle. A rovnou to takhle krouhnu, ať mám hodně velkou kuchyň, protože já ty žrouty znám. Věřte mi nebo ne, už jsem to hrál a oni jsou schopní sežrat i ty mříže. Takže takhle bych to nechal. Takže už máme bloky, už máme, kde budou jíst. A to je všechno, co potřebujou. Jako, já se s nima párat nebudu. Jíst a spát mají kde, takže... Ať se koukají chovat slušně, protože já se k ním chovat slušně nebudu. Tak jo, teď bych mohl už jakože začít stavět. Takže já si z finančních důvodů asi nebudu moct dovolit celý ten blok. A nebudu za invest počkat. Aha. Tady už nemůžu stavět. Takže to je vlastně takhle. Protože tady ty zeď nepostavím.
Což znamená, že to už ustříhnu až tady. No. Aspoň v tom mám jasno dřív, než jsem to začal stavit. Tak, kdybych to chtěl postavit, jak moc mě to bude stát? 11 litrů. To je hodně. Ale ono se to vrátí. Upřímně v to doufám. Tak jo. Plásnem se přes kapsu. Plásnem se přes kapsu. A ta jídelna tak velká potřeba není, takže ji uděláme takhle. Tak jo. 4 000 mi zbyly. To je nemilé. Však tu někdo půjčka? Příjem, berem všechny. Ale problém je grant. Dvůř, prchý, jídelna, postav dvě kanceláře, najít správce věznice, postav ošetřovnu. Já si vezmu 2 granty, ať mám prachy. Plnit je budu. Oh shit! Já jsem si tady neudělal ty místa, takže já potřebuju. Já potřebuju... Kde to? Do prčic je, příjem, nechci. Chci dodávky dám sem. Skladiště dám zatím sem. Skládka bude tady. Tak. Hus ne. Proč nemám ani jednoho dělníka? Počkat, to mi jako odjeli. To si ze mě děláte. Tak ale jako makejte, jo. Mě těch 8 dělníků, co mi přijelo, mi zase hezky odjelo, což... Ty vole! To si děláte ze mě. No, co nedělám, ne? A těch mám aspoň těch 8, no. I to je málo. To je... To se nepovedlo tohle. No. Takže co budeme potřebovat? Budeme potřebovat energii. Tak ji dáme sem. Budeme potřebovat vodu. Tu můžeme dát sem. Nebo... Ještě jednu... Takhle. Jo, tak tady už jste to postavili, tak já si tady udělám. Jedny dveře, druhé dveře, třetí, protože oni rádi utíkají. Tady dám dveře pro zaměstnance. A tady dám vězeňský. Jako oni sem stejně vězni budou moct chodit. Ale já je znám, oni hrozně rádi dělají vzpoury. Takže když budu chtít, můžu je v té jídelně i zavřít, což je docela velký plus. Tak voda už by byla. Prout už tady máme taky. A s 20 tisícima fakt nevím, jak to uhraju. Tady ještě furt jsem nedal ty dveře. Tohle by bylo. Tohle by taky bylo. Yes. Teď to musíme uzavřít. Uzavřít to nějak inteligentně. Tohle není inteligentní, ale dejme tomu. Já budu potřebovat taky dveře. Dveře by mohly jít sem, takže budu potřebovat plot. Tohle by bylo. Teď potřebuji celý. Přijede mi... 8 vězňů. Tak to nebude zase tak složitý.
Takhle. Uděláme jich víc. Stejně za chvilku přijedou další. No. Tak a teď to musíme vybavit. Vybavíme to. Samozřejmě energii. Protože pod ně tam asi nebudou. A budou. A uděláme to takhle a sem dáme záchody. Trust me, I'm engineer. Dokonce je vesmír někdo. No vás, mohl bych vydat i to video, co jsem natáčel se Space Engineer. Jo, tady dveře už jsou, ty bych mohl nechat to odemčený. Tak teď makejte. Celá. To se nevšimejte. Tohleto plánování už si můžu dát pryč. Tak jsem pryč. Dobrý. Já bych si měl koupit plodu. Jednoho minimálně. Tak. Ale i ta voda potřebuje energii, takže takhle měli by se mít energii všude. A teď musíme vybavit celý. Tady už jsem to rozřadil, že tady bylo celý. Takže sem dáme ty záchody. Protože to je povinnost, aby tady měli záchod, protože jinak to nebude uznáno jako celá. A postel tady musí být. Ještě nemáme kuchyni. 1800. To je všechno tak strašně drahý. No tak stavte dál. Tak. Teď si už jenom uděláme. Tady hezký mříže, aby mi nebylo smutno. Ale bude. Tak mříže by byly. Jo, mimochodem, vždycky přijede auto, můžeme tady prodat třeba dřevo, který jsme tady. Vidíte? A dostaneme za to peníze, což se rozhodně hodí. Tady bychom potřebovali kuchaře. Tady bude jídelna. Mimochodem, všiml jsem si snaží, je to česky, takže i to je plus. Takže tady máme kuchyň, jídelnu. Teď do toho musíme vykoupit taky vybavení, takže tady bude výdejní stůl v podstatě. A pak tady bude stůl, lavice. Tak. Tak. Teďka potřebujeme dřez. Teda spora, klidnici. Podáme sem. Tohle můžeme dát sem. Dřez dáme. No a tak jo. Třeba. Teďka máme málo prachu, ještě to budu nějak hrotit. Stejně to všechno budu se předělat. Mimochodem už jsem si musel vylepšit náš transfer. Oho, transfer stanice, ok. Já myslím, že se to jmenuje třeba nějak líp, ale ok. No, tak už jsem si ho musel vylepšit, protože to napětí už mi tady nestačilo, takže... Trošku jsem ho nabůstil. Vidíte, že spotřebuje vodu, tohle zase potřebuje energii. Tady už máme... To je pařez. Kde se mi výdelně vzal pařez? Dobrý.
Takže tady uděláme příjem. A ještě nemám ani jednu samotku, což by mohlo být. Ale jídelnu tu máte. Takže jsem zpátky. Tak jsem tady trošku poupravil, tady jsem přidal stoly, tady jsem dodělal tu příjemní místnost. Akorát problém je u cel. Cely tvrdí, že jídelna není k dispozici, která ale je k dispozici, takže jeden problémeček tady bude. Za necelý 2 hodiny tady jsou. A to by mohl být ten problém, protože oni vlezou do cely a budou mít zase problém s jídlem, který samozřejmě k dispozici je. Ale jelikož ta hra krásně funguje, takže nebudou. To už se mi jednou takhle stalo. Neříkám, že tahle hra je dokonalá. Je furt ve vývoji. Ale jsou tady věci, které mě opravdu dokážou naštvat. Třeba jako to, jak mě těch 8 dělníků prostě projelo a odjelo se pryč. Proč ne, že jo? Teď já je nepotřebuju, teď já si za ně klidně můžu zaplatit znova. Co já dělat? Ale mě už bych to měl tady ukončit, protože už to je docela dlouhý, já to zase budu půl dne stříhat, kdyby jenom půl dne. Já budu celý. Takže je, dostal jsme penízky, to je hrozně hezký, celých 18 dolarů, ty wow. No, takže já počkám na ty vězně, který se zabydlej, a další věci uvidíte až v dalším díle. Takže jo, takhle to nějak bude. 6, 5, 4, 3, 2, 1 a jsou tady. No, už si to drandí. Dostal jsem 3 600 za to, že jsem si vzal 8 vězňů. A už je tady máme. Takže teďka je odbavěj. Mám málo strážníků. 4 už by mohlo stačit. Tak. Teď je tu prohledaj. Slíknou, dají nový košile, nový úbor a pošlo je do celý. Tak jo. To je všechno. Ještě tady máme výzkum a všechny možné věci, ale ty ještě nemáme otevřený, takže ty vám ukážu až v příštím díle, takže co bude, no? Nemůže se vstát jídelně, ta jídelna tu je. Nebyly přiřazeni žádný vězni. Ale co se to tady zase děje? Já to zkusím. Většinou to šlo opravit takhle. Kuchyň, taky. Tak. Udělám znova celo. Tak to nejde. Tak do příštího dílu to budu muset nějak vyřešit. Takže já se s váma loučím. Tohle je všechno pro tohle video. Já vím, není toho moc, ale tahle hra má hrozně moc obsahu a v jednom díle to asi všechno neshrneme. Takže doufám, že se uvidíme i u dalšího videa. Takže čau.